Česká televize uvádí americký film. Mladý mesiáš. Před více než 2000 lety Židé v Izraeli okupovaném Římem trpěli pod krutovládou krále Heroda Velikého. To vyvolalo bouře a chaos. Mnoho Židů uprchlo do Egypta. K Josefovi ve snu přišel anděl Páně a pravil: Vstaň, vezmi dítě i jeho matku a uprchni do Egypta a zůstaň tam, dokud ti nepovím. Alexandrie. Velblouda začneš kreslit jako velký trojúhelník. Tohle je hrb. Je to jednoduché. Vidíš? Pak čáry jako nohy. Takhle. Naučil mě to pan učitel. Ukázal mi i slony a kočky, ale já mu řekla, že máš rád velbloudy. To je krk. Ty se nedíváš. A nahoře nakreslím další trojúhelník jako hlavu. Mají velké kulaté oči a tenký ocas. Tak. Tak co, prcku? Ty si hraješ s holkama? Justus, Neho, přestaň! Stůj! Nebudeš na ní sahat. Je mrtvý. Eleazar nežije! Tamhle. To byl on. Ty jsi ho zabil. To ne, to ti namluvil tenhle člověk. Jaký člověk? Ten s jablkem. Eleazar zakopl o jablko. Ty jsi ho zabil. Všichni to viděli. To on ho zabil. Zabil ho. Ty jsi ho zabil. Viděli jsme to. Mami! Pojď. Byl tu muž. Říkal jsem jim, že...
Pojďte domů. Jdeme. Jakube, zavři! Sedni si. Ukaž se mi. Co se stalo? Ježíš zabil Eleazara. Vždyť je to tvůj bratranec. Nezabil. Nic zlého by neudělal. Ale udělal. Proklel ho a Eleazar padl k zemi. Nevyhrožujte! Nikdy! Můj synovec ne! Josefe, všichni jsou venku. Jochanan ben Zakaj a jeho bratři. Že prý zabil toho hocha. Jak by mohl? Eleazar je větší a strašný rváč, to je závist, nic víc. Máme tu práci, co chtěli oni. Tak dost. Je ten hoch mrtvý? Náš syn není žádný vrah. Je mrtvý nebo žije? Řeknete mi to. Je ten chlapec mrtvý? Ani se nepohnul. Zachránil jsi mě. Já mu neublížil. Tak udělej to, co jsi udělal nedávno. To s tím ptáčkem. Neboj se. Nikomu to neřeknu. Probuď se. Tak probuď se už. Ty... Jak se sem opovážil? Běž pryč. Běž pryč, ty ničemný. Ale to snad... Syn Davidův! Syn Davidův! Pojďte! Pomoc! Rychle sem!
Jděte! Kde jste studoval medicínu? U jeskyních lidí? Ten hoch byl mrtvý, říkám. Jak by asi mohl být mrtvý? Vidíte ho? Byl mrtvý. Jeho vinou. Ale teď mrtvý není. Je posedlý. Zabil mého syna a pak ho zase vzkřísil. To umí jen satanáš. Vám se nelíbí, že je naživu? Vraťte se do Galileje. Zbalte nářadí své manželky a děti a běžte. 7 let už stačilo. Máme vás dost. Nechceme vás tu. Eleazar je živý. Děkujme Bohu. I bez toho se vracíme do Galileje. Cože? Kvůli malé šarvátce na ulici? Ne. Herodes je mrtev. Už můžeme zpět. Je to pravda. Byla to moje vina. Ano, Je to jen malý chlapec. Počkej tady. nikdo nedokáže to, co ty. Víš o tom? Jak je to možné? Pověz. Prosím. To mi nedovolí. Prý jen dotekem. Skřísil ho z mrtvých jen dotekem. Je to zřejmé, že? Pochybovala si. Ne, já jen... Že je to brzy. Jak víš, že Herodes zemřel? Zdál se mi sen. Před tímhle vším. Že zemřel? Nebo o našem návratu? Oboje. I sem nás dovedl sen, vzpomínáš? A ukázalo se, že byl pravdivý. Kdybychom Betlém tehdy neopustili, náš syn by byl mrtvý. Tento sen byl podobný. Zase musíme putovat. Jako všichni Židé. Putovat ne. Jen jít domů. Do Nazaretu. Ne Betléma. Tam nikdy. Co řekneme našemu chlapci? Jak mu vysvětlíme, co se dnes stalo? Jak vysvětlit Boha jeho synovi? Já nevím. Ty ano? Jsi dítě, jež potřebuje jíst a spát.
Co je? On, ty ho nevidíš? Koho? Jeho! Koho? Jeho přece! Pojď, musíš si odpočinout. Tenhle mořský vzduch by zabil slona. Ty jsi řekl, že nechceš umřít na poušti. Kdo tu umírá? My všichni. Ale dojde k tomu v Jerichu, v Betlémě nebo jiné hadí díře. Já pocházím z Betléma. Opravdu? Kolik je ti? Na hovor s cizinci málo. Žijeme na severu, v Nazaretu. Chlapci už v Betlémě nejsou. Proč ne? Herodes to tak chtěl. Pojď sem, maličká, pojď. Jdete přes Jeruzalém? Nejhezčí město na světě. Vyhněte se mu. Poutníci hledající odpovědi v chrámech tam najdou jen násilí. Banditi, vzbouřenci a Herodovi vojáci seberou, co a koho chtějí. Co je to? To je nejhezčí velbloud na světě. Tu máš. To je dárek pro chlapce z Betléma. Na tvé cesty. Děkuju. Už brzy budeme mít zase kuchyň. To se ti bude líbit. Vstát! Pojď, dcero. Muži, s kým to hovoříš? S Bohem. Promlouvá s Bohem. Řekni Josefovi. Kleofáši? Strýc Kleofáš už zase kašle. Odpočineme si. Nejsem unavený. Mohu jít napřed? Běž, ale ne daleko. K tomu průsmyku. A tam počkej. Běž s ním, Jakube. On to zvládne. Stát. Pryč! Běž pryč! Uteč!
Zůstaň tu. Chlapče! Synku! Pojď sem! O tomhle nic nevíme, Centurione. Nejsme vzbouřenci, jsme pocestní. Příště nebudu mít slitování. Jděte. Královský palác, Jeruzalém. Pojď se mnou. Nalej. Odejdi. Nějaký chlapec prý koná zázraky. Nedávno v Alexandrii vzkřísil jiného z mrtvých. Jen fáma. Fáma? Ty jim říkáš lůza, Severe. My jim říkáme psanci. Naslouchej jim. Hlasu ulice a dozvíš se vše. Pravé židovské blouznění. Vidíme Sijáše za každou skálou. Já jsem žid. Vypadám jako blázen? Sloužil si otci. Jak dlouho žiješ v Judeji? 8 let. Byl jsi v Betlémě? Ano, byl. Tak mi rozumíš. Už máš zkušenost. Zatracení hadi. Nemohu tam poslat své oddíly. Židé to znovu neudělají. Ne, dítěti. Ne. Ne Mesiášovi. Padejte! Mám vás dost, vy čarodějnice a prostitutky! Běžte! Vím, co říkali o otci. Ale já jsem jiný. Ty dostaneš úkol. Centurione.
Já ho viděl. Toho muže, co umřel. Jen jsi si zdříml, byl to sen. Byl tak skutečný. Dávej si pozor na takové sny, synovče. Dědí se to v rodině. Na mou věru. Zdají se nám sny a díky nim jsme tady. Jen si to představ. Za všechna velká rozhodnutí, jež tahle rodina učinila v posledních 8 letech, mohou sny. Mlč už. Jak to myslíš? Ty se neptej. Proč ne? Učitelé mi vždy zodpověděli otázky. Tak jako rabín. Strýčku, Jednou mu to říct musíš. Doprovodu. Josefe! Uzdrav ho. Uzdrav ho. Vím, že to umíš. ale to nejde. Řekli, že nemohu. Ty to nechápeš? Co pak ho nemáš rád? Víš, co říkají o Herodovi mrtvém, ne? Myslíš Heroda Velikého? Říká se, že se zadusil krví nemluvňat. I ty jsi zabíjel děti. Ty taky. Jistě jich zabiju víc. To svojákům neřekl. Někteří to vědí. Budou ho hledat a my taky. Nechci vyvolat paniku. Ne. Až na něj narazíme, vykonáme nezbytné. Bude to maličkost. Je to malý chlapec. Mám rozkaz. Hoch musí zemřít. Chvalte Hospodina! Budu zpěvem chválit Boha! A koho ne? Ne takzvané vládce, krále, výběrčí daní, bandity, žoldráky! Všechny vyděsí, jdu za ním. Nech ho. Musí-li, ať umře dle svého. U řeky Jordánu. Blouznící o králi, o daních a křičící na Hospodina. O, pane Sionu, ty budeš vládnout na věky, neboť mě omýváš svou živou vodou. Otče? Otče! Pane, ať všichni dosud nenarození slyší, jak chválím tvou důvěryhodnost. Jsem šťastný, že jsem bratr předpovězené Panny a strýc zaslíbeného. Otče nebeský, ušetři ho. Prosím tě o to. Žádám příliš. Zachovej nám ho. Prosím. Co nejdéle můžeš.
Viděl jsi to taky? Je to léčitel. Ten hoch. Já viděl, jak to dělá. Ten muž byl churavý a teď je zdrav a pomohl mu ten chlapec. Možná je to ďábel. Nesmysl. Podej mi ho. Měli bychom jásat. Nic mu není, Jak to víš? protože je, kdo je. Je to nebezpečné. Je to zázrak. Jsou tu svědci. Šarlatáni obracejí víru proti nám. Pojďte. Viděl jsem. Chvalte pána! Synku, Ženo, kde mám jídlo? napij se. Už je mu líp. Zlobíte se na mě? Jak bychom mohli? Máme ho rádi. Jen musíme být opatrní. Jsem nebezpečný. Ne, ale druzí ano. Drž se od nich dál. To je proto, že dělám věci, které jiní neumí. V té řece byli andělé. Neviděl jsem je, ale věděl jsem o nich. Jak je to možné? Na tyhle věci se neptej. Ale proč nesmím? Protože jsi na to malý. A kdy budu dost velký? To rozhodne tvůj otec. Matko, Modlila jsem se za svého bratra. A uzdravil se. To pro dnešek stačí. To je vše. Běžte. Odejděte. Tak co? Prý viděli, jak nějaký hoch vylečil nemocného v Jordánu. Zázračně. Kde je ten hoch? To nevědí. Ještě něco? Jména? Lidé, co jej provází? Aspoň jejich popis? Nic. Prostě Židé. Pořád stejná písnička. Ano, dost oblíbená. Oni milují své zázraky. Je jen jeden zázrak. Římská ocel. matko, Pojď! Josefe! Ani krok! Stůj! Jen klid. Nechci ti ublížit. Stůjte! Nechoďte blíž! Stůjte! Stůjte! Neboj se nás.
Nejsi... Co? Nečistá? Tak jsem to nemyslela. Jen si... Říkám, jestli tě... Ano, jistě. Udělal by to i tobě. Zabil mého pána a jeho ženu. A zapálil dům. Já se skryla v chodbách. V chodbách? Pod domem. Ale našel mě. Banditi jsou jako kobylky. Zničí vše, co jim překáží. Rozhodl se mě prodat v Cipory. Pocházím z Cipory. Je to kousek od Nazaretu. Jste dobří Židé, nechoďte tam. Svět je tam v plamenech. Budou se ti hodit, když s námi půjdeš do Nazaretu. Mám s vámi jít do Nazaretu? Josef ti řekne. Jsme v bezpečí. My všichni. Je pohřben. Nenajdou ho. Otče, že se může přidat. Jako sestra. Jistě, že. Voní jako Egypt. Synovče. Synovče. Bylo to zabití. Nebyla to vražda. On byl vinen. Ne ona ani nikdo jiný. Ta voda a ten očistný rituál? Sám Hospodin jí dal Židům na Sinaji. Ano, ale už vím proč. To je dobře. Podej mi tuniku. Máš být s mackou. Běž za ní. Běž. Co to děláš? Poslouchám ho. Občas bys to měl udělat i ty. Nevidíš, že překypuje otázkami? Na svůj věk toho viděl až dost. Jako my všichni tady. Nač narážíš? Na nic nenarážím. Mám-li něco na srdci, řeknu to. No tak řekni. Chce odpovědi. I my je chceme. Já je nemám. On je má. Musím ti připomínat, že jsme věřící. Je ještě dítě. Ne. Já jsem byl dítě, tak jako ty. Ale on není jen dítě. Pojď se mnou, chlapče.
Hospodin je můj pastýř. Nebudu mít nedostatek. Dopřává mi odpočívat na travnatých nivách. Vodí mě na klidná místa u vod. Naživu mě udržuje. Stezkou spravedlnosti mě vede pro své jméno. I když půjdu roklí šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou si ty. Tvoje berla a tvá hůl mě potěšují. Prostíráš mi stůl před zraky protivníků, hlavu mi olejem potíráš, kalich mi po okraj plníš. Dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. Do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů. Pojď, synku, pokračuj. Sklop oči. Dělej, co říkám. Sklop oči. Nazaret. Tak, jak jsme ho opustili. Matko, už tam budeme? Ano, to je ono. Židé! Zůstaňte, kde jste. Podívejte. Všichni nazarečtí, co zbyli, se tu shromáždili na jednom dvoře. A co je ukřižovat? Nic jsme neprovedli. To mezi vámi není ani jeden rebel, či uprchlý otrok? Nesmíme zpět s prázdnou. Já jdu. Vemte si mě. Ne! Proto jsem byl zachráněn. Zemřu pro rodinu. Ne. Jestli někdo musí. Budu to já. Obviňte mě. Půjdu já. Víte proč? Souhlasíte? Já ano.
Pánové! Ticho! Stará paní, mluvíš? Drazí pánové, ráda bych se poklonila, ale jsem na to moc stará. A vy jste mladí muži. Chci vám nabídnout sladké koláčky a to nejlepší víno z vinohradů naší rodiny. Krmíte armádu, která křižuje vaše lidi? Nabídla bych vám i ambrozii olympijských bohů a vykouzlila tanečnice a vodní víly. Kdybyste ušetřili tyto děti z rodného domu mého otce. Pověř mi, že to nejsou banditi ani zloději a budu ti věřit. Byli v Alexandrii 7 let. Jsou to řemeslníci. Dostala jsem dopis teprve před měsícem, kde píšou o svých plánech sem přijít. Víte, že musíme potlačit povstání. Dobré. Moc dobré víno. Za život své rodiny bych vám dala špatné víno? Nechte si to. Na cestu. Musíte odvést těžkou práci. Ano. Vesnice zůstane, jak je. Děkuji, babičko. Bůh vám žehnej a všechny vás opatruj. Ať vám Bůh ukáže svou blídnou tvář a je k vám milostivý. Ať vás navždy obdaří svou přízní. A dopřeje vám mír. Co ty vůbec víš o lesních vílách a bozích, kteří jedí ambrozii? Tak se podívej do těch beden se svitky, ty starý zvědavče. Myslíš, že tu nebylo místo na Homéra a Platóna? Kde jsou vesničané, Sáro? Schovávají se v kopcích a po jeskyních, dítě. Nebo v tunelech. Ale já jsem moc stará, abych jimi prolézala. Navíc Římané se bojí mládí. Modlete se, aby se nevrátili. Jsou to Římané a hájí nečestného židovského krále. Jak se máme modlit, aby se nevrátili? Protože se narodil Mesiáš, náš spasitel. Na nebi zahlédli jeho hvězdu. Je tady. On nás zachrání. Amen. Synku, jsi tady? Tady jsi. A jsi sám. Modlil jsem se. A hrál si. Promiň. Měl jsem pomoct Jakubovi. Ten leze někde po stromech. Sedni si. Není to Alexandrie. Stýská se ti? Ne. A tobě? Takhle neuvažuju. Ale byl to můj jediný domov. A tady je to tak tiché. Je tady bezpečno. Nikdo neví, co jsem učinil. A ty o tom s nikým nemluv. Já vím, že máš otázky. Ale nech je spát ve svém srdci. Zatím. Proč? No, protože tvé otázky jsou otázky dítěte. Ale odpovědi, ty jsou pro muže. A most mezi nimi zatím nepostavím. Ale Bůh ano, tak mu věřme. Taky, že ano, já mu věřím ve všem, otče.
můj chlapče. Sedni si. Ano, můj králi. Dal jsem ti úkol a pokrok? Jen křižuješ rebeli jako nějaký obyčejný Říman. Já jsem v ohrožení. Ty to nechápeš? Ano, pane, chápu. Je to těžké. Kde je ten hoch? Kde je ten hoch? Nemůžu vyslýchat každého 7letého v Izraeli. Já nechci každého 7letého! Chci jenom jednoho. Jednoho. Jeden muž mi vyprávěl o 7letém chlapci z Betléma. Slyšel, že ho hledám. Kde je? Dal jsem ho ukřižovat. Selena. Pojď se mnou, pojď. Je u cesty. Snad ještě žije. Pojď. Ten chlapec, kam jeho rodina míří? Je stejný jako jeho otec. Ten chlapec? Herodes. Dám ti vodu. Dones vodu! Abych mohl trpět ještě déle. Pověz. Sever. Víc už nevím. Nějaké malé město. U Galileje? Ano. Dal jsem tomu chlapci hračku velblouda. Proč jsi šel za Herodem? Pro odměnu. Krvavé peníze. Nenech mě čekat. Bratře, nebude ti vadit, když ho naučím pár věcí sám, viď? Byl jsem přece skoro písař. Tvůj strýc si vždy rád vymýšlel. To jsou naši synové, rabi. Chceme jim dát vzdělání. Ano, znám Jakuba, tvého synovce. Jehož adoptoval, ale kdo je tohle? Ježíš bar Josef, můj syn. Každý tady si pamatuje tvoje zásnuby. A jsou i další věci, které si pamatujeme.
Toho rána, co jste se zasnoubili, Marie vyšla z domu, křičela něco o andělovi a zburcovala vesnici. Rabi, neměl by mu tohle říct jeho otec v pravý čas? Kde se narodil? V Betlémě. Městu Davidově. A pak jste odešli do Egypta, jak jsem pochopil. Měli tam také dobré rabíny? Náš starý Kleofáš. Pohleď na mě, Ježíši, synu Josefův. Proč nechali Féničané ustřihnout Samsonovi vlasy? Rabi, odpusťte. Nebyli to Féničané. Byli to Filištíni. A ustřihli mu vlasy, aby ho oslabili. A kde je Eliáš, jenž se vznesl v ohnivém voze? Eliáš, ten vstoupil na nebesa. Ten je s Hospodinem. Kdo žije v rajské zahradě? Nikdo. V ráji nikdo není. Když v ráji nikdo není, kdo tedy přečte a zapíše všechny skutky světa? Říká se, že Henoch, ale ráj je prázdný. Než Pán řekne, že celý svět zas bude rájem. Proč Hospodin porušil smlouvu s králem Davidem? Hospodin své smlouvy neruší. Trůn je tam. A kde je král? Přijde a jeho dům přetrvá věčnost. A ten dům postaví tesař? Ano. Tesař se vždycky najde. Vždyť i sám Hospodin občas bývá tesařem. Jak to, že Hospodin je i tesař? Pověz. Nevymyslel snad Hospodin, jak má Noé postavit archu? Jaké dřevo použít a jak loď vysmolit? A nebyl to sám Bůh, kdo vnukl vizi nového chrámu proroku Ezechielovi, včetně rozměrů galerií, bran i oltáře? Ano, je to tak. A když stvořil svět, nevtělil moudrost v řemeslné mistrovství? Není-li moudrost Bůh, co by to bylo? A když Kýros veliký nařídil, ať se z Perzie vrátíme do svaté země, tesaři přišli domů stavit chrám tak, jak jim to Bůh poradil a... Je to schopné dítě. A nadaný žák. Škola je zítra ráno. Budu tě doučovat. Zatímco Marie tehdy tkala oponu pro svatyni v jeruzalémském chrámu, já studoval s farizeji. Byli tam i ti nejlepší. A jiní ne tak dobří. Tak jako studenti. Někdy žasnu sám nad sebou, kam jsem to mohl dotáhnout, kdybych nemusel do... Co je s tebou? Tvoje ruka je strašně horká. Synku. Mohl jsem být i prorokem. Josefe, co ří? Má horečku. Rybo, další vodu a obklady. Bože, prosím, uzdrav mé dítě. Zářej své blahoslavené dítě světlem své lásky a soucitu a zbav ho utrpení. Prosím, odpusť nám naše viny. Pošli jediné slovko z jeho světí. Ty nejsi dítě. Kdo jsi? Proč nepřebýváš v domě Páně? V Jeruzalémě?
Odpověz mi. Ty neznáš odpovědi. Nevíš, co se stane. Že ne. Nevíš ani, jak to skončí. Mluv. Kdo jsi? Žádám tě, odpověz mi. Nesahej na mě. Nikdy více se mě nedotýkej. Nebo co? Andělské dítě? Nebo padnu mrtev? Dovol, ať ti ukážu tvůj překrásný Jeruzalém. Loni o Pesachu, ano? Drahý Bože. To je vše? Nic jiného nedokážeš? Pořád tě sleduju, andělský chlapče. Jen tak dál. Běhej jako dítě. Mluv jako dítě. Hraj si jako dítě, když tě sleduji. Možná neznám budoucnost, ale tohle vím. Tvoje matka je děvka. Tvůj otec je lář. A podlahy tvého domu jsou špinavé. Jsi ztracený. Každý den, každá hodina jsou ztracené a ty to víš. Tvé malé zázraky nezachrání tyhle hloupé lidi. Jak ti říkám, chaos, temnota a já jsem jejich kníže pán! Proč pak jsi vstal? Už jsem zdravý. Musíš odpočívat. Ne. Chci jít do Jeruzaléma na Pesach. Je to nebezpečné. Herodes, Římané, Jeruzalém, chrám. Už ho vyčistili, zatím je klid. Ale my ještě nejsme připraveni. Zvládneme to. To si nemyslím. Já nejsem připravena. Kdo ví, kam vede cesta, po níž kráčí. Ale jsou na ní i nepřátelé. A jsou nemilosrdní. Proč Bůh vybral mě? Co když nejsem silná? Jsi úžasné, statečné děvče, jež uchránilo své dítě před armádou odhodlanou ho zabít. To oni by se měli bát tebe. Neseš takové břímě. Že jsi mě vzal a přijal Ježíše za syna. To je zázrak. Takový přísluší jen Bohu.
A díky tobě. Jej znám i já. Každý den děkuji Bohu, že jsi mě vyvolil. Každý den. Odcházíme. Jdeme do Jeruzaléma. Na Pesach. Ano, ano, když to musí být. Děkuju. Tak pojď, bratře, vyrážíme. Nebo vám tu usnu. Byl s nimi chlapec, asi 7letý? Ano, byl. Je to dlouho? Hned po povstání v Čipory my jsme tam zjednávali pořádek. Jsou to jatka. Zjednat pořádek. Ano, pane. Co tahle rodina? Zjednali jste pořádek? Vypadali nevinně. Tak jsme je nechali. Bylo to předtím nebo poté, co ti dali víno? Tví muži si ti lhát netroufnou. Jedeme! Pohyb! Chcete další koláče a víno? Hledáme rodinu, co nedávno přišla z Egypta. Ti odešli do Jeruzaléma na Pesach. Chlapec je s nimi? Máme v rodině víc chlapců. Ten narozený v Betlémě. 7letý. Pokud mi moje paměť slouží, všichni chlapci v tom věku byli v Betlémě zabiti Herodovými vojáky. Nebo se pletu? Mohli to být římští vojáci. Možná hledají chlapce, protože došly dívky. Dívek je tu dost. Věř. Děti umírají lehce. Jeho jméno? Tak jak se jmenuje? Ježíš! Bar Josef! Ježíš Bar Josef. Z Nazaretu. Co jsem to udělala? Co je to dítě zač? Pověz, kdo to je? Taky jsem prosil otce, abychom šli do Jeruzaléma. Když poprosíš ty, najednou to jde. To jsem ale nevěděl. Nevíš toho hodně. Ty jsi jediný, koho mají v oblibě. To není pravda. I tebe mají rádi. Jsem zlý. Na mě nikdy. Ale ano! Hned jsem tě nenáviděl. Ještě předtím, než ses narodil. Vše se změnilo. Přišli andělé a 3 učenci, ještě v Betlémě.
Ti 3 učenci z východu se na tebe přišli podívat. Všichni v Betlémě je viděli přicházet. Věřili v magii. Četli ve hvězdách. A radili těm králům z Perzie, co mají dělat. Prý je přivedla velká hvězda na nebi k domu, kde jsme bydleli. Říkali ti králi a jejich sluhové ti přinášeli dary. Zlato a jiné věci. Už si nevzpomínám. Vidím, že si máte o čem povídat. No, tady máš vodu. Deštík by nás teď schladil. Pojďte honem, vyskočte. Proč jsme museli opustit Betlém? Už se mě neptej. Díky, že jsi se mnou mluvil. Nevolej déšť. Vím, že to umíš. Řekl jsem, nedělej to. Já to neudělal. Vážně ne. Tak pojďte. Otče, našel jsem jeskyni. Pocestní! Hledáme rodinu z Nazaretu se 7letým chlapcem. Jménem Ježíš Bar Josef. Jestli znáte tu rodinu a znáte to dítě, řekněte to a Řím vás odmění. Vědí, kdo a odkud jsme. Nabízejí peníze, musíme zpět. Tam ne. Jestli nás nenajdou v Jeruzalémě, půjdou do Nazaretu. Zůstaneme v jeskyních. Já nechci žít v jeskyních. Má pravdu. Dál nemůžeme. Je to jenom žena. A má pravdu. Zítra se vrátíme. Esejci nám pomůžou. Najdeme cestu. Ne. S Esejci ne. Římané mají rozum, dá se s nimi vyjednávat, ale Esejci žijí v divočině s hyenami a šílenci. Možná je to vodou nebo tím sluncem, co jim praží na hlavu. Ne, to ne.
Nebeský Otče, buď můj průvodce. Chraň moji rodinu a upokoj jejich mysl. Až vstoupím do tvého chrámu, vyslyš mé otázky a já přijmu tvé odpovědi. Buď vůle tvá. Amen. Tak co? Zmizel? Zmizel? Co když ho unesli? To ne. Byli jsme tady. Já bych vám řekl, že odejde. Protože jste se chtěli vrátit zpátky. Chce znát odpovědi a vy mu neodpovídáte. To je důvod, proč se rozhodl jít na ten Pesach. Musíme za ním. My s Marií půjdeme napřed. Vy veďte zvířata. Jeruzalém. Ty s tím oslem. Jméno. Eli. Odkud jsi přišel? Z Jericha. Tvoje jméno? Jméno? On neumí mluvit. Už se takhle narodil. Tak běž. Běž do chrámu. Jsi tady sám? Víc ti dát nemohu. Nechť tě Bůh provází. Nechť tě ochraňuje. Děkuju. Říkám, není v pořádku. Kněz ho nepřijme, je chromý. Víc peněz nemám, prosím, chci ho vyměnit. Klid se odsud. Jak mě můžeš šidit v chrámu před Bohem? Běž. Potřebuju obětinu. Tak tady si nic nekoupím. Chlapečku, chceš ptáka? Chromého ptáka. No, nechceš ho? Chci. Ještě něco.
Není zdravý. Umí létat. To řekni rabínovi. Kde ho najdu? Tamhle v Šalomounově sloupoví. Tentokrát chci zdravého, rozumíš? Je tady. Je v chrámu. Bože náš, králi všeho míra. Na něm spočine duch Hospodinův, duch moudrosti a rozumnosti, duch rady a bohatýrské síly, duch Poznání a bázní Hospodinovi. Bázní Hospodinovou bude protchnut. Ano, máme tady pravého učence. No není to báječné? Pojď, sedni si. Tak. Pověz, co může chlapec ode mě chtít? Rabi, před 7 lety se prý v chlévě narodil hoch v Betlémě. Od východu přišli 3 učenci a dali mu dary. Ano, i já ten příběh znám. Co se s tím chlapcem stalo? Nikdo o tom nechce mluvit. Proč to chceš vědět? Nedá mi to spát. Přicházím z Nazaretu. Je to, jak jsi řekl. 3 králové navštívili starého Heroda, toho, co mu říkali Herodes Veliký. On řekl těm 3 králům, aby se vrátili, jestli to dítě najdou. Ale oni se k němu už nevrátili. Bohužel. Když Herodes zjistil, že ho oklamali a že dítě našli už dřív, zmocnil se ho vztek. Nesmírný, ukrutný vztek. Vyslal v noci své vojáky, aby zabili každé dítě mladší 2 let. Žádné nepřežilo, ani jediné. Jen si to představ, celá armáda vraždí malé děti. Synku, je to minulost. Stalo se to už tak dávno. Neměl jsem ti to říkat. Zapomněl jsem, že jsi malý citlivý hoch. No, vem si to. Je tady. Kde? Co jsi to říkal? Já nic. Ten chlapec je tady. Je tvůj. U slepého rabína. Dívej. Tak jdi už.
Děkuju, rabi. Nezapomenu na vás. Tady? Venku. A hlavně potichu. Stal se zázrak! Zázrak, já vidím! Skutečně vidím! Sláva Bohu! Bože, já vidím! Ten hoch? Kde je ten hoch? Kde je? Jsi to ty? Nebo ty? Uhni. On byl tady. Byl tady vedle mě. Nelžu. Pomozte mi ho prosím najít. Ten hoch byl tady. To jsi udělal ty? Ano. Kdo jsi? Už jednou jste mě ušetřil. To jsi byl ty. Byl jste i v Betlémě. Jak to můžeš vědět? Je to on? Je to ten hoch? Ne, to není on. Najděte ho, běžte. Pokračujte, to není on. Severe! Zpátky! Běžte dál! To není on! Jděte! Synku! To je můj syn! Synku! Synku! Chceme se vrátit domů. Odejděte. Vy všichni. Jděte.
Je mrtev. Já ho zabil. Zabil? Chtěl jsem poznat toho divotvůrce. Syna člověka. Divuplného. Rádce. Vládce pokoje. Chlapce, který umí vrátit mrtvému dech a slepému zrak. Proč ho zabil, centurione? Na váš rozkaz. Jak jste řekl. Ať je to jako v Betlémě. Jak si to udělal? Uškrtil jsi ho? Nůž pod žebra? Hlavou o skálu? Třískl do něj hrom? Otevřela se nebesa? Slyšíš to? Ale co? To, neslyšíš to? Nevím co. Ten cikot je to drak, nebo had. Žádný tu není. Ale je. Tady je. Ovšemže. Chci mít kolem sebe spolehlivé lidi. Bylo mi 14, když ses narodil. Byla jsem dítě. Mluv o tom andělovi. Věděla jsem, že se zeptáš. Poslouchej, protože už to nebudu opakovat. Já byla poctivá. Hodná dívka. Zasnoubená s Josefem. Jednou se po mém pokoji rozlilo světlo. Bílé světlo. Jako slunce, které nehřeje a nepálí. Bylo čiré. A chvělo se jako vzduch. A v něm postava. Člověku podobná, ale větší. Promluvila na mě. Buď zdráva, Marie, milosti plná. Pán s tebou. Pán mě poctil svou přízní a byla jsem požehnaná mezi ženami. Prý se z mého lůna zrodí syn. Zvaný Ježíš. To je hezké. Na tohle už začínáš být pomalu velký. Pověz, co bylo dál. Řekla jsem, že jsem nebyla s mužem. A anděl odvětil, že ke mně se stoupí Duch Svatý. A já porodím Boží dítě. Já řekla jsem služebnice Boží. Staníš se. Jak to přijal Josef? Ano. To byla starost. Ale anděl přišel i k němu a všemu pověděl. Takže ten anděl je... Ne. Ne. Anděl není tvůj otec. Tím je Bůh. Bůh je tvůj otec. Ale všichni jsme děti Boží.
Ano, jsme. Ale tebe sám Bůh splodil. Proto umíš oživit ptáčka, léčit choré, slepým vracet zrak. Proto si mohl vzkřísit Eleazara. Učinil tě dítětem, abys dospěl. Především v moudrosti. Uzamkni svoji moc vnitru, než ti nebeský Otec ukáže, jak ji použít. Nedovolí ti být písařem, rabínem nebo králem. Dal tě Josefu Bar Jakob tesaři a mě jeho snoubence, dokud nenastane tvůj čas. Tolik jsem se toho naučil, co jsme odešli z Egypta. Vím všechno, co je prozatím možné. Dokonce vím i to, že zemřu. Vždy jsem si říkal, jestli ke mně přijdou andělé. Jestli mi budou zpívat. Jestli mi budou plnit sny. Pořád toho ještě hodně nevím. Ale jedno jsem pochopil. Nejsem tu proto, abych vídal anděly a slyšel je zpívat. A nejsem tu ani proto, abych přivolával déšť nebo slunce nebo takové věci. Myslím, že jsem tady prostě, abych žil. Abych to viděl, slyšel, cítil, vše prožil. I když to třeba bolí. Jednou mi povíš, proč ještě jsem tady. Nevím kdy, ale povíš. Já to vím. Protože, Otče, já jsem tvé dítě. Hráli v českém znění Samuel Budiman, Sabina Rojková, David Švehlík, Libor Hruška, Lukáš Hlavica, Daniel Vano, Terezie Taberiová, Naďa Konvalinková, Petr Burian a další. České znění připravili překlad Jana Mertinová, úprava dialogů Monika Macků, dramaturgie Petr Farkaš, mistr zvuku Tomáš Čisárik, vedoucí produkce Alice Nezbedová, vedoucí dramaturg Zdeno Kubina, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs, režie českého znění Filip Jančík. Vyrobila Česká televize 2022.